Tak, tohle je nový trailer, který by jdeme vydali na storyčko Shadowlands a tohle si tady právě rozebereme. Má to actually přesně jednu minutu. Má to úplně přesně jednu minutu, takže to je cool. Dáme to sem, popneme tady tohle a popneme tady Shadowlands story, tady máte nějaké zprávy. Radši to nebudu otvírat a jdeme se vrhnout na to, já o toho nebudu vůbec mluvit a potom si to maličko rozebereme. Takže, let's go, pojďme na to, dám tady trošku crank up the music, hodím to jak sem, jo, aby to bylo tak v pohodě. Tak, jdeme na to. Tohle je nový trailer, nebo nová věc ohledně jako Shadowlands. Shadowlands Story trailer, bez se ukazuje na všechny možné cinematiky a na všechny možné jakože ty věci, co budou vlastně Shadowlands, tak je to takový trailer prostě z toho. Každopádně, haj YouTube, napište hi YouTube a jdeme na to. Be possible. Pitiful mortal. There is nowhere to hide. Death comes for you all. Our duty is grim. Is this the best you can do? Many have been lost. It all down. The light is with me, even here. <laughs> Nothing escapes the law. Yep. Nothing escapes the mod. Na hra, ty, ty vlastně si hodí Hearthstone. Každopádně, tohle byl ten, tohle byl ten cinematic, tady můžete vidět Shadowlands story trailer. Je to story trailer, je to pouze trailer na to, co se bude odehrávat vlastně v Shadowlands, na jednotlivé cinematiky. A my se tak, chtěl bych se to tak rychle rozebrat. Opravdu máme tam jakože je to velmi chaotické, je to velmi tak rozštěpené a prostě fragmentované, takže máme to opravdu šest různých cinematiků propletených do sebe. Každopádně zkusíme to rozebrat postupně a uvidíme, co z toho dokáže vymyslet. Každopádně, hele, hodíme to tak takhle, já tady hodím ještě nahoru se OBS. Tak a půjdeme na to. Takže. Já bych to asi no. rozebral frame po frameu, samozřejmě. Máme tu první frame, máme tu, uh, máme tu Sully White Main společně s Nazgrimem, kteří nesou Beach Kinga, aka uh, prostě víte, co, prostě nesou Bolvara, který dostal na prdel od Sylvanas, tohle se odehrálo vlastně hned poté, co silvanas rozervala tu korunu, tak pro něho přišli, uh, uh, jo, vlastně vlastně tu korunu a potom vlastně to otevřel ten portál. Tak vlastně pro něho přišly tady tyhle dva Death Knight, co je vlastně na Grim společně se Sully White Main, e, dva nový jezdci yes, Apokalypsy ze čtyř, potom tu máme ještě další dva a ty se jmenují, kdo byly ještě ty další dva? Další byl ten Thoras Trollbane. Trollbane. byl jeden z nich, a vlastně Mograine. Mograine byl vlastně ten čtvrtý. Tady jsou dva z jezdců Apokalypsy, kteří šli odvést z toho bulvara na svůj vlastní trůn. No, tak, potom to máme další. Potom to máme no, to záběr, ne. tak též který známe. Tohle je vlastně Anduin, který je u svého bohužel zesnulého otce Variana Vryna. Pres F do chatu, ale, ale tak. Uh, Nazgrim Dario, jo, jo, jo. Uh, ty máš lepší jezdce. Protože tam vlastně Bolvar nebyl žádný DK na ochranu. To nevím, to nevím. A to jakože nebudu nějak moc rozebírat. Každopádně, Tady můžete vědět tu starou dobrou scénu, jak vlastně Anduin přišel ke svému otci, mrtvému už, dejte tam F do chatu. E, I když já jsem hordák, takže bych sem neměl cítit sympatii, ale mrtvý variant v když když vlastně bere k němu. Ale Anduin furt brečí, buďme real. Anduin ty vole vždycky brečí, i tady na konci bude brečet. Ty vole Anduin by se možná mohl schopit. Každopádně, máme tady Anduina, máme tady samozřejmě mrtvého Vryna a máme tady Gena Greymana. To už známe tohle scénu. Tohle bylo vlastně, kdy byl unesen. A tady už je nová scéna. Tohle je vlastně Torgas, který můžeme vidět přímo z Hmo. To je vlastně nová lokace, ze které prej nikdo nemůže utéct, ale nám se to podaří s pomocí Hearthstone a portálu, takže chápete. Každopádně, jako Lorovi by neměl tam nějaký nikdo se nějak dostat. Tak, tady můžeme vidět. Toto je vlastně Hmo, jak kdyby. Prostě můžete vidět ten Mo. Vlastně nevíte můj kurzor. A prostě dívá se, jak kdyby z themo na Torgast. Tak, dáme to dál. A... Tady máme Silvanas, velmi dobrá věc, které jsem si všimnul, tak podívejte se na její pravé oko koukněte na její pravé oko, stále tam má, to, tu, stále tam má tu, e, to ranění od toho, toho, od Saurfenga, co je hrozně cool, že stále je jakže raněná od toho Saurfenga. Takový opravdu attention to detail, tyhle, který Blizzard má o svý cinematiku, který opravdu respektuji a tady se mi hrozně líbí, ale má tam fortu, má tam fortu jizvu jak kdyby, takže to je hodně cool. Máme tu Silvanas, která už je, vypadá ještě více nemrtvá než předtím, co jsem myslel, že už není možné, ale evidentně vypadá ještě více nemrtvá než byla kdy dříve. A říká vlastně, že z jeho pomoci. Jo, počkej. Jo, že konečně budou moci rozhodnout s tím, co jakože v budoucnu s nimi bude. Takže basically prostě když zemřou, tak si můžou vybrat, jakože, co s nimi bude. A právě Silvana, jelikož je na straně tak má daleko větší moc a jde si po nesmrtelnosti, upřímně. Jde si po nesmrtelnosti, jakože to je evidentně její cíl. Nevíme, jestli má nějaký jakože větší, jakože ten větší účel, který se splnit, anebo si má dělat nějaký větší účel. Každopádně takhle mi to přijde prostě, že jde po své nesmrtelnosti a chce se stát prostě nesmrtelná, basically. Uh, Furby se ledala Silvana, se jako furt by se dala, to je true. Tak, pokračujeme dál. Tak. A tady máme badass jailera ten Jailer vypadá tak dobře. Musím říct, že jakože aspoň z grafického jako je zpracování, Jailer je absolutně nejlnutý záporák. Pokud to bude opravdu záporák, pokud to nebude nějaký morally grey charakter, ale nějaký charakter, který bude mít nějaké jakože dělat něco dobrého, nebo něco takového, tak je to opravdu dobře udělaný záporák. Buďme real. To je Cloud. Cloud není tak badass. Cloud, má na své runy ty vole, ale je plešatý, to je pravda. To je spíše Asmongol. Xerxes, jo, no ty vole, to je Xerxes, ty jo. To jsem viděl už hodně dávno, ale tady můžete vidět toho. Můžete vidět vlastně Jailera, který tady prošel zrovna. A tady jeho armáda. Můžeme to vidět nějaké most formy, co jsou vlastně uh, Kyriáni, kteří byli proměněni do Forceformu. A z, for, potom se přidají k Jailerovi, co z nich udělal most formy. Ano, máme tři různé Kyriánské aktivity, tři různé Kyriánské formy, takže máte. Uh, normální Kyriány, co jsou vlastně ty čistí andělé, potom máte, kde se ještě potom rozdělují ten další, ale potom máte vlastně ty force formy a potom máte moss formy. Takže tak, v hrudi jak holou. Jo, jako Thanos, jako lidi to přirovná k Thanosovi, a nebo ještě k ostatním jako záporákům. Každopádně vypadá hrozně dobře. No a dole máme nějaké síly, síly nemrtvých, máme tu nějaké golemy pravo obrovské. A prostě jeho armádu, jeho velkou armádu. Budeme pokračovat dál. Tady máme samozřejmě Bejna společně s tím, jak se jmenuje tata. tata ta Myla, Majla, ne? Myslím, že Myla, s Majlou. Tady byly evidentně na rande a ty byly zrovna uprostřed rande, jich tam předušel ten, ten Jailer, takže Bane má tady trošku zrujnované rande. Každopádně tady to, že nikdo se před ním nemůže schovat. Smrt jde pro všechny, tady můžeme vidět. tohle se odehrává v Revendretu. Toto nevím, kdo přesně je. Úplně mi vypadnul, jak se jmenuje tenhle charakter, ale můžeme vidět, jak prostě tady útočí nějaké gargoyly, které jsou pod vedením Sire de Nathriuse. To je vlastně velký západ, který bude v Revendretu a který sporu pracuje s Jailerem. Takže, jo, to bychom měli proto, to bychom vlastně, že to se potom dozvíte. By the je tu hodně spoilerů, to se možná mohlo říct na začátku, a pokud se spoilery, tak vypněte okamžitě stream. Ale hele, na to už asi celkem později. Každopádně máme tady prostě to Serdana Sedná že pracuje vlastně s Jailerem, to se dozvíme později. A tady toto je jeden, který vlastně z rebélie. To se, hele, to se, to, se mohlo říct už hodně dávno, jakože, ale OK. V půl se ty vole říká to, že tu late to, je tu late pro mě. To už se nemusím ani obhájit, jo. Každopádně, hele, můžete vědět, že vlastně tento charakter to je vlastně jeden z rebélie, která se postavila proti Thrusovi a která se snaží jakože prostě schodit. Tady máme Winter Queenu, tady vůbec neznám tenhle charakter napravo, vůbec nevím to je, ale ta to v Ardenveldu. Máme tady na jo, ty vole, hele tohle, teď to bude celkem tyho, dance game, ale já tady musím zpomalit ty rychlost přehrávání. Čekujte ty šípy ty vole, vůbec se mi to nelíbí. Takhle šíp nemá vypadat. Takhle šíp nemá vypadat. Já vím, že šípy se trošičku jakože, trošičku se jakože to chápete, prostě můžu se trošku zohnout, a nemá se kurva zohýbat takhle. Každopádně máme tady na tanose. Jo, tady to bylo úplně nejlepší, tyhle, ten frame, tyhle. Tohle je frame, je... jo, tohle je nejlepší frame. Tohle je nejlepší frame, tyhle. Takhle má vypadat by the way. To jsou. To je prostě ty vole, to, to je jak nudle ty vole, to může rovnou prostě plesknout jak nudlí ty vole tím. Ale jo, tady může být velmi zajímavý, ten. já vím, že je to prostě art style takový, ale já taková věc, která jsem si všiml, každopádně tohle je na toho z Blight Color, který se nachází u svého domova, u, eh, kurva, jak se to jmenuje, mm. někdo to bude vědět, někdo to bude vědět, jak se jmenuje ten jeho domov, ten Sted, co si Sted? Moristed, sted. Myslím, že... Mori, nebo nějak tak se to jmenuje. Ty si přesně popomenu, ale myslím, že u Moristedu, že je vlastně jeho domov, který se nachází v Easter Plague Lands, tak je vlastně tady, kde na něho útočí hrdinové, tohle se bude odehrávat během Prepeče, takže my si vlastně půjdeme pro samotného uh, se a s tím nám pomůže Tyrande Davis prvnit. Studio, jo, Maristide, jsem se mohl vzpomnět. Vítejte vítám tady na dnešního streamu, všem vás tady vítám. 160 lidí, všem vás tady vítám u tohoto celkem krátkého rozboru, ale znáte to, já, alespoň co se týče lore uh, epizod, tak jsou podobně jako Cloud, že dokážu, dejme tomu, takové minutové video, dá třeba na hodinovou reakci. Takže víte, tady, rozebráme se tady tohle. No a tohle je ta Thanos Black Collar, kterou se zbavíme v prepeči. A doufám, že tady zemřeli. jistý? ale měl by. Tady máme nějaké služebníky té uh, Winter Queeny, o kterých vůbec nic nevíme, nějaké neznámé charaktery z nové rasy. Teď jsem mluvil přesně jak se jmenuji, ale je to vlastně nová rasa, která byla přidána Shadow let. Máme do toho toho z té který tady evidentně úplně demolišnul nějakého typu nějakou gargoylu, co vypadá až jako Draven, ale Draven to nebude, Draven to je trošku <sík> větší. Máme tu Jailera, to je opět Jailer, You know what na be done, takže víš, co musí být uděláno. Asi zavraždit úplně všechny. I don't know, teď to se nebudu moc dostávat do spekulací. Tady máme Trola společně s Agrou. Těsně předtím, než byly uneseny v Ogrimaru, takže tak. A proč ho budeme zabít na tom se? Protože on slouží té Silvanas. Protože jedna je tam straně Silvanas a musíme se ho zbavit. Takže tak. E, na tom je zrovna fajn, ale Silvanas ještě jako on je na její straně, takže musíme ho killnout. A je dobré, že zemře. Fakt je to A byl to dobrý charakter, jako na Nathan, tom Blight Color, si nemyslím, že z pohledu Lore špatný charakter. Každopádně, dáme tady dál. Tady máme už opravdu jenom takový quick cut. Tady máme uh, Tyrande, Ano, Tyrande, která tady momentálně pinnula toho na Thanose. To už bude v pripeči, takže na se hrozně těším. A tohle bude cinematic, kdy nejspíše porazíme na Thanose. Jo, ta je vědět 9 Tyrande Vespervind, která je posednutá tím, uh, nebo posednutá je vlastně s ní Night Warrior. Tohle se stalo během uh, 8.2 se napletu, jo, myslím během 8.2, kdy vlastně ona přijmuje kdyby celkově Elune za svoji bohyni a ona s pomocí ní udělá takzvaného Night Warriora. Takže ona má vykonávat kdyby pomstu Elune. Prostě má se pomstit za Elune a z toho důvodu má vlastně takové černé oči. Dozvíme se o ní ještě více věcí v Ardenveldu. Každopádně Terande bude součástí Ardenveldu. A můžu říct, že ještě v budoucích expanzích nejspíš o ní hodně uslyšíme, ale Terande, jo, nyní je vlastně válečníkem, který se snaží uh, vykonat prostě tu, vykonat Vengeance of the Elun, prostě snaží se jí pomstit. A reprezentuje takovou tu stebnou stranu Elun. Dalo by se říct prostě takovou temnou stranu. Jak máte měsíc, kdy máte vlastně uh, světlou stranu, tam máte vlastně i tmavou stranu. A ona vlastně někde je dobrá a někde jakože takhle špatná, takže to je trošku komplikovanější, ale to je prostě ten Night Warrior. Ja? Tak to Tak toho zabije evidentně, vůbec nevím. Poprvé jsem ty vole viděl už s mečem, actually. Poprvé nevím, co to má ty vole. Actually to vypadá jak její look, ty vole. To vypadá jak její look, ale asi je to meč, protože tím ty vole švihá. Takže máme tady strane, která asi dala poslední ránu, ale bych očekával. Tady máme Sire de Nathriuse, hlavního záporáka v Revendretu, který vlastně zradí, dalo by se říct, svůj lid a přidá se k Jailerovi, takže proti němu budeme bojovat a bude prvním bosákem v prvním vlastně týru ve World Warcraftu a to je Castle Nathria. Oh. Tady máme na no, to, už, to už, je opravdu tady rychle, takže já musím tady opravdu pomalé. Uh, opět máme tu ten, máme tu Nathalse, který evidentně sundal si ten šíp, potom asi ta Trande dorazí. Potom tu máme ten, potom tu máme opět toho z té, té z té rebelie, který to tady evidentně vede. Potom Necrotic Wake, myslím se jmenuje Necrotic Wake, často jmenuje. Tohle je vlastně dungeon a tohle je dungeon, který se nachází v... Já se kurva jmenuje. U Kyrianu, víte co prostě v té zóně? Já si teď nepamatuju ty jak máte... Bez to je vlastně ten, že tady se nachází bez a to je vlastně velký zigurat, který je pod vedením jednoho speciálního liče, který se rozhodl, že poruší mír, jakože který je mezi těmi jednotlivými reálmi a zrovna on povede hlavní útok na bezčen, takže poslal tady celou nekropoli, poslal tady vlastně své síly a ty můžete vědět prostě obyvatele bez já prostě utíkají, můžete vědět, že prostě tady útočí v plné síle a ne nekrolordi, basically, jakože prostě nemrtví z reálmu z toho, z Maldraxusu, útočí na bezčen. Tady máme sílu samozřejmě Mosformové. Opět, úplně nahoře, jak kdyby nalevo, můžete vědět Jailera, který tam jedná nad nimi. A bude to služit asi, asi toho stejného cinematiku. Tohle bude asi ten cinematik, kdy utečete z toho, kdy utečete z dmo, takže to bude celkem zajímavý. Potom to máte, ok, tohle je hodně rychlý, tady máme prostě uh, Force Form tu, Force Form Kiriánku, vypadá to jako Kyriánka, není to Kyrián, takže Force mám prostě Kyriánku, která tady zautočila. Se mi líbí tyhle, jak tento jediný klip, tyhle je tak na 120 FPS, nebo prostě má daleko, nevím, jestli jste si to všimli, nevím, jestli jsem jediný tyhle, kdo si to všimnul, ale prostě, se kouknete na ty záznamy, tak se mi zdá, že by to mělo prostě Když okolo 60 jen, FPS nebo 30. A najednou prostě tento má daleko více. Nevím, jestli jste z toho někdo všimnul, možná je to jenom že já to vidím, protože hodně dělám zady si videí a takové. A prostě tenhle jediný záznam je kompletně clean, jak by měl prostě 100 plus FPS, tyjo. Nevím proč, ale můžete vidět, že prostě taky Janka přestane, to Je to kurevský clean. Nevím proč, jenom tak je prostě. Ale, ale tak, no. Takže, hele, ještě půjdeme dál. Dáme to tady tohle, to je evidentně někdo z Maldraxu, co se tady zabíjí, jakože nemrtvé. Nějaký ten, nějaký jakože z těch asi, nějaký jakože z těch domů. Takže tak, který tady útočí proti nemrtvým. Potom opět Force One Kirianka, která tady je. To nevím, která bude, ale některá to bude nějaká důležitá. Jo a tohle, tohle je taková věc, kterou bych možná mohl vysvětlit. A čete, víte někdo z četu, kdo tohle je? Já to vím, ale chvilku nechám na četu, jestli náhodou někdo ví, kdo tohle je. Ví ní, kdo je tady toto? Tohle to je Rune Carver. Rune Carver neznáme jeho pravé jméno, nebo myslím, Myslím, že neznáme. A actually, myslím, neznáme jeho pravé jméno. A je to vlastně Rune Carver, který tam bude vyrábět legendárky a který byl uzavřen samotným jailerem ve věži Torgast na to, aby mu vlastně vytvářel různé artefakty. A jedním z těch artefaktů, které vytvořil, tak je Helma Dominace a Mrazivý Smutek. Tenhle vytvořil mrazivý smutek společně s Helmou Dominace a je uzavřený v hlubinách a pro nás bude dělat legendárky. Takže tohle je Rune Carver, kterému budeme vlastně pomalečku vracet spomínky, uh, vzpomínky. On je úplně vymletý od Jailera. By the way, Jail se jmenuje Zoval, protože co náhodou neví. P pravé jméno Jailera je Zoval, tak tenhle vlastně ho tady bude vymývat a my se mu budeme snažit jak kdyby vracet jeho vzpomínky. No a potom, aby jsme to celé zakončili, tak máme brečícího Anduina. Tak máme prostě... Uh, Brečící Kid Kidduina. Každopádně, to je bylo. A potom řekne, že nic neuteče z mo. Což je hrozně, hrozně cool, hrozně se mi to líbí a můžu říct, to se jim podařilo, to se jim opravdu podařilo. Tenhle cinematik je úplně úžasný. Moc se mi líbí. Panevej, hey, děkuji za sledování. Pokud náhodou mě nemáte sledování, byl bych moc rád, abyste mě dal sledování. Moc mi to pomůže. Každopádně, tohle by bylo všechno. To bylo všechno, co jsme si mohli říct pro tady tenhle trailer. A tohle bude všechno, co uvidíte na YouTube. Takže, jak bych to lekatnul. A asi by se vrhnul na otázky. Asi by se vrhnul na otázky.